Ano! Hop! Dobře, výborně. To je ono, výborně, drží. Výborně. Nebudeme se moc dlouho dát, jo? No, jasně. Aby se mu nevytrhl zuby. Dobře. No, leď potom. Drží, ano, paráda. To je ono. Super, drží, ano. Super, drží, ano. Super, ano, pochval ho zase. Tak. A jako zastav se, pochval ho a domluvíme se na tom odebírání. Buď to tam budeš strkat ty ruce, anebo ho vyvět. On to jinak je. Jo. Pomalinku v klidu. Oba dva pisky, dobře, tak, dotáhni ho lehonce. Super, ano. Nemá. To je ono! Čekej! Dobře, výborně! Ano! Dobře, výborně! To je ono! Dobře! Dobře! Super! Dobře! Super! To vůbec nebojí, jo? Neřeší to, nevrčí. Já kupi. Jeví se dobře. Ono. Dobře. To je ono. Dobře. Dali, pochvalu. Ano, šikulka. To je ono. To se mu to chvilku nech, pak ho odebereš. To samý ještě jednou na vodítku a pak mu dáme na volno. No, jasně. To je ono, vidíš to, super. Ne, to no, dobře. Dobře, výborně. Dobře. Dobře. Ano. Super. To je ono. Super. Dobře. Pochvala. Výborně. A jednou mu dáme na Na volno volno, já si ho a poberu. finito. Je teplo. Dobře. Krásný zákusy má. Tak mu to ještě mu to neber, já bych mu to chvilku nechal. Když mu to budeš odebírat, No, to bude pouštět. začne už pak Nervovat. překusovat. Je to jeho... Já už nemůžu, to povoluje. Musí sám za chvilku. Jo, odeber mu to a dáme mu jednu na volno a odchod.